Ahoj lidi a vítejte u další hry na mém kanále. Tentokrát se podíváme na Plane Mechanic Simulator. Včera jsem hrál Car Mechanic Simulator a nějak mě to chytlo to šťourání se v motorech, i když tomu vůbec nerozumím, jsem rád, že rozeznám šroubovák od vidličky. Každopádně jdeme na to. I tady to je jenom Early Access verze, link dole v popisku, ten vás vezme přímo na Steam, kde si tu hru můžete koupit. No a zatímco vím, tak jsou tam myslím 3 letadla. Mají tam přidat víc letadel a tak dále. Já jsem si to zkoušel, progres zatím nula, každopádně dáme si novou hru. Jop, určitě. A nová hra... Kachňák. Takhle neumím psát. To dopadne. A to se dušku v motorech. Neumím napsat ani slovo kachňák. Každopádně tady to začínáme v roce 1940. A opravujeme na vojenském letišti letadla, dáváme je do pucu, opravujeme částky, nejen letadla, ale třeba i zbraně, doplňování paliva a takovýhle klasický věci. Takže když dám tady SK, tak vidíte, že mám tady problém s motorem. In about 15 minutes after takeoff, the engine started randomly losing power, had to turn back and land. After fixing this, please refuel the aircraft for the next flight tomorrow. Takže, po 15 minutách po tom, co jsem zlítnul, náhodně motor začal ztrácet sílu. Tak musel jsem se vrátit zpátky a přistát. Až tohle z toho opravíte, prosím, doplňte i palivo pro příští let zítra, pro na další let zítřejší. Super, tak jo, není problém, mrhneme se na to. Nazdar. Jinak jak vidíte, tady to je naše dílna. Tady, kde budeme makat. Jak se sem to letadlo dostalo? Hádám, že jenom po trávě, jasně. No ale aspoň tady pro ty mechaniky, že to máme vybetonovaný. No každopádně, tohle je teda naše letadlo. Má, když se nám tady escape, máme tu ještě pár tipů, který mi řeknou, jo hele, měl bys si opravit pravou stranu dole motoru. Tenhle ten tip si teda zavřeme, no a jdeme sem. Engine cowling, super, tady... Otevřeme dva klíče, který nám tohle z toho otevřou a hned vidíme, co je tady zevnitř. Můžeme použít i F-ko, aby jsme se přiblížili, což je absolutně super. Každopádně teďko máme... Jo, prostřední tlačítko na myši nás vezme fokus tam, kam potřebujeme, což je úplně super. A pravým tlačítkem se zbavíme tady toho pohledu. OK, díky za tip. Takže teďko, nahoře, když já zmáčknu F1, tak vidíte, že dvojkou máme assembly mod, to znamená sestavit, trojkou diagnóza a teďko máme automaticky jedničku, což je rozebrání. Když dám trojku, tak stejně jako v Car Mechanic Simulatoru si tady můžeme pročekovat všechny součástky, které nám řeknou, jestli jsou dobrý nebo špatný. A myslím, že jsme rovnou našli tady karburátor, který je absolutně oddělaný. Budeme ho muset odšroubovat. Máme si dát teda jedničku na to, aby jsme mohli montovat věci pryč. No a zkusíme ho dát pryč, ale samozřejmě na ten karburátor vede air intake pipe, což tahá vzduch zvenčí čerstvej. Takže budeme tohle z toho muset odšroubovat. Není to jako v Car Mechanicovi, tady stačí tohle z toho všechno jenom jednou zmáčknout a jak vidíte, ono už to automaticky jede. A počkáme, než se tohle z toho odšroubuje ven. Jakmile tohle dají ven, vezmeme karburátor, no a hned ho budeme moct taky zkusit opravit, jestli se tohle podaří. Takže tady ty šroubky, prosím, dejte to pryč. Tak, paráda, tohle je hotovo, karburátor máme. No a teďko jdeme tamhle na naší benchku teda. Jo, lidi, jak už jsem říkal, už jsem to chvilku hrál, takže vy tady ty základy jenom. Dáme si semhle karburátor a pokusíme se tohle opravit. Můžeme samozřejmě... Nebo můžeme s tím samozřejmě takhle točit, dobrý, aby jsme se koukali, kde co je. No a jak vidíte, máme tady olejničku a musíme to namazat olejem tam na těch částech, kde jsou tyhle ty žlutý tečky. Když na to kliknu, fajn, tak mi tady vyskočí takovejhle měřák a jak vidíte, ono je to celý černý a nalevo to má takový buď to červený nebo zelený linky. Tím, jak budu držet olejničku, tak podle toho tam tolik budeme dávat oleje a pokud se mi podaří tento olej tam nechat takhle v tom zeleném, tak je to super správně udělaný. To sami uděláme tady. Super. A poslední část tady. Ono je jedno, když jestli to budu mít natočený takhle nebo takhle. Hlavně abych se dostal na tu žlutou tečku. Každopádně tebe dáma. Tady hodně malý místo pro chybu. To se nám nepovedlo. No a zkusíme to tady. Ještě menší místo pro chybu. No tak to je špatný. Ale to se nám povedlo. Znamená to, že part restored. Super, tohle se nám povedlo opravit. Takže jdeme zpátky do letadla. A máme tady, dáme si režim dvojku, karburátor, podívej na něj, jak vypadá F-ko, jak to vidíme víc. Pěkně jako novej. Tak, tyhle si přišrouboj. Jak se dostanu tamhle k tomu, kdybych to chtěl jakoby vidět, ten šroubek. A, tamhle, OK. Super, je to tam.
Air intake. Tohle to bude asi pěkně těžký, ty jo. Tady takhle dá tyhle ty šroubky jako všechny, jako v real lifeu. Jak se tam dostane, ty jo. Pěkně blbě bych řekl, hlavně tamhle na ten šroubek. Ale jako jo, je to tam? Já myslím, že tohle jsme teda splnili, tenhle úkol. Takže my teďko, co uděláme akorát, máme dvojku mod pořád, super, takže zavřeme víko. Zavřeme víko, utáhneme kvělí a je to hotový. Tohle je hotový. Teďko on chce teda, aby jsme mu natankovali palivo. Nádrž je mezi křídlem horním, OK. A budeme potřebovat žebřík, aby jsme se tam dostali, který vím, že je tady. Takže si ho drapneme. Vezmeme ho. A teďko podle radaru je the front of the aircraft and remove the fuel cap, OK. Blízko před čumáku, takže to zkusíme tady někde dát. Co nejvíc, počkej, jak jsme, jo, já myslím, že tady to je, že takhle by to šlo tady. Dáme si ho sendle a vylezeme na ten žebřík. Tady máme, Okay, můžu se dostat takhle, můžu na to stoupnout, když se otočím takhle a ještě kousek. Tak, otočíme. Přestaň se točit. Nemůžu. Ale takhle se přiblížíme. Fajn. Disassemble. Jednička. Odvrtáme víko. Tak, krása. No a teďko si pokusíme teda vzít hagici tady z našeho traku, který je úplně boží mimochodem. Skvělý. Máme tady vzadu něco. Tady vzadu nemáme nic. Tady máme jenom hagici. Takže vezmeme tuhle tu hagici. OK. Jdeme nahoru. A počkej, assembly mod, dvojku, ne, to jsem nechtěl, tak dám zase disassembly, tohle otevřeme, a jak já to mám tu hagici, držím tu hagici, řekl si, jak si to dám před to letadlo, tak jsem si to dal před to letadlo, a vypadá to, že tohle to nepůjde, tak počkej, já jsem si to postavil taky úplně blbě. Vezmeme si zpátky take the ladder a budeme si ho muset dát někam blíž takhle k tomu křídlu. Tady? Super. Takhle jsme se tam měli, doufám, mnohem líp dostat. Takže bereme hagici, pojď sem nahoru. No podívej na to. Krása. Krása. A teďko budu muset asi zapnout tankování. Což máme. Tady. Ahaha. OK. Oh. OK, stačí. To jo, tam to mělo skoro plný nás, když jsem musel po chvilce vrátit. Tak, počkej, co mi tady ten typ říká teďko? OK. Měli bychom zavřít přívod, ale já myslím, že to jsem zavřel právě tady tím, že to už je zavřený. Že tady odsad snad už... Nebere, počkej, to mi neřík... OK, jo, takhle je to zavřený, OK. Takhle je to zavřený, super. Takže já myslím, že teďko v klídku můžu vzít tu hadici. Oho, pojď sem. Prosím, a který nikde to nepoleju palivem? Vypadá to, že ne? Parádička. Tak, jdeme to složit. To se automaticky zavře. Pěkný. No a... Kam jedeš, čoveče? Počkej! Tak jeď. A tady budeme muset zavřít tohle víko. Paráda, good. Teďko máme otevřít notebook a že mi se je splněna, cože? Podepsat, OK, počkej. Tak podepíšeme. Tak, podepíšeme to profesionálně. Ale vy víte, že to je kachna, ale já neumím kreslit. Tak, buďte rádi, že se mi to povedlo aspoň takhle. Voila. A máme... OK. Final results, perfect job. Jak jinak, kdo čekal něco jiného? Pokračujeme naši kariéru, to si piš. Budeme tady měnit kola na tomhle letadle, jak vidíte, a zase dávat palivo, což už známe, to je OK teda. A je to, vypadá to stejný letadlo? Ježišmarja, já myslím, že jo. No na to, aby jsme vyměnili kola, budeme teda potřebovat tady tu věc. To je úplně super. Dáme si ji tadyhle dozadu. Já myslím, že se... Budeme měnit i tohle kolo vzadu.
tail, jo počkej, tady ani není žádný kolo. Ha, fail. Dobrý, dáme to teda samozřejmě, dopředu jsem chtěl říct. Tak. A nebo nedáme? Ne, ok, dáme sem, tak tady absolutně plavu lidi, mohl by si možná přečíst ty typy. Tak, víte co, tebe dáme sem a tamhle je ten zvedák další, ok. A dáme teďka zvedák pod tohle letadlo. A aby jsme to zvedli, budu muset, jo tady, já to opravdu budu se točit myší, tečím myší lidi. OK, to jde teďko pěkně stěžka, super, ale už to je zvednutý, to by myslím mohlo stačit. Dáme si teda odebrat věci, wheel cup, OK. Tak odebereme tyhle ty věci, krása, myslím, že tohle to než on udělá, tak můžu snad přejít na druhý kolo. Tak dáme mu všechno tady rozšroubovat a jdeme zpátky z sendle a tohle kolo už vyšroubuj. No, super, pěkně. Dáme tam teda nový kolo rovnou. A nebo počkej, já nevím, jestli to kolo máme u sebe vlastně. Vezmeme si, víte co, vezmeme si tohle kolo. Tak. Dej mi tohle pryč. Děkuji. A teďko, to the place upon go to the truck. Jasně, musíme jít do toho trucku, jsem si to myslel, že bych tam jinak dal to starý kolo. A podepíšeme tady pro toho. Dobře, jenom tečku jsem tam dal, ale co, dali mi kola, takže to je výborný. No a teďko sem dáme nějaký ty kola. Doufám, že on automaticky sem dá ty nový. Tak. Dáme tě takhle. Super. To by šlo. To samý teda uděláme tady na tomhle, na téhle straně. Přišroubuj mi to. A hele, vypadá to, že jo? Takže teďko už budem akorát tankovat. Tak, tady to jsou zatím jednoduchý joby, jo, tohle. To je určitě, pak až se budem hrabat hlubš v tom motoru, to vůbec nebudu mít ponětí, jak to funguje. Každopádně teďko dáme si sem zase žebřík a jdeme tankovat, pojď semhle nahoru, tak tadyhle otevřít, ale trvá ti to honem, jsou tu lidi, co pracujou, tak tebe dáme pryč, skočím dolů a tebe naplno, tak perfektní. Pořád mačkám escape místo pravého tlačítka. A teďko tohle si to budu muset teda sundat. A rovnou si tady počkáme, rovnou dáme tohle z toho. Počkej, assembly dvojka. Zavřeme to, pěkná práce. Tohle si to dáme sendle, tím by se to mělo všechno zavřít. Ten zas odjede. Vezmeme žebřík lidi, protože ten uklidíme zpátky. Ať tu máme pěkně uklizeno. No a já myslím, že ještě tohle vlastně jo, budeme muset sundat. Tak. Hotovo, skoro krása. Tohle vezmeme, vrátíme to tam, kde to bylo. Tady někde, třeba. Tohle se taky potřebovat koukám nebudeme. Tak dáme tě sendle, kamkoliv. No a zakázka by měla být hotová, podíváme se teda, jestli on tady má něco, všechno. OK, to znamená kachna. OK. Počkej. A víte co, uděláme kachně takovýhle ocásek. Pěkný. Tak jo, super, tohle by mohlo být všechno. Hele lidi, tohle jako ukázka takhle z začátku vystačilo, doufám, že se vám tohle líbilo. Další epizoda asi bude, jsem zvědavý, co dál tady bude v těchto letadlech. Jaký další letadla tam budou, tady to je zatím B2030. Nevím, jestli to předtím bylo stejný nebo ne. Fakt nevím. Jestli ale nepoznám dvě letadla od sebe, tak to je opravdu špatný. Každopádně tohle bude opravdu všechno pro tuhle epizodu. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, tak koukejte začít. A než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau.